niekomu vylej pivo. Ahoj. Thank you.
motorka a její podobnost s jakoukoliv jinou písní je čistě náhodná. To neznáš, tak to poznáš. A pak pro někam umřítal. A to umřítal. Takže poslední píseň se jmenuje Fagda Oda. A je taková perlička na závěr, která když se nám podaří ten správný konec, tak vám ten tón bude tušit znít ještě aspoň. Takže vám to zní struna. 32 let, no tak něco. Let's go!
Ciao. Protože my už nic jeho nemáme a opakovat taky nic nemůžeme, protože se to spletne ještě víc, než jsme to hráli poprvé. Díky. Díky.